Takže čau lidi, vítám vás u tího dílu. Jak vidíte, od minulka přibyly dvě pece, postel, trochu jsem toto vyrovnal, zasadil stromy a nyní se pustím do stavění domu. Takže udělám nějaké jednoduché, nejdřív z začátku budu bydlet jenom v takové budce, později ji budu rozšiřovat, jak budou nabývat věci. No, dejme tomu, že pro začátek bude stačit nějaký maličký bytňák. Dejme tomu, že tady bude 2, 4, 6, 8, 7, 10, to je sudej počet. 4, počkej, již. Jedna, dejme tomu, že tady. Těsně vedle. Tak. Můžeme, protože kdyby se to tak nesekalo, tak to je teda lepší. Hlínu můžu schovat, to nějak ničemu nepotřebuju. No, blbě, když nad tím tak přemýšlím, tak tady budu mít. No, sakra, co nedomyslel s tou farmou. Jak já tady udělám farmu? No, to budu řešit až potom. Teď jedno. Teď musím zjistit, jestli mám nějaký písek. Nemám. Takže se vydám na písek. Samozřejmě udělám si 2 lopaty. Doufám, že to je někde blízko. Jo. Tyčky. Uděláme tohle. No, tam je voda, tak snad. Ano. Tamhle vidím písek. A je to blízko. Jsem tu. Jo. Perfektně. Ach, zase se to seká. Omlouvám se za můj počítač, protože to je opravdu strašné, jak se tohle seká. Možná mě vypadly nějaký slova, jak se to seká. Snad ne. Jo, to jsou ty starý modely počítačů. Ne, že by XPčko bylo nějaký zastaralý, ale tohle je teda dost. Tohle mám z roku 2005. To je 8 let starý počítač teda. Nevím, jak dlouho ještě vydrží. Podle toho je sakra. Uhlí, no to je no. Podle toho, jak funguje, si myslím, že už moc dlouho ne. Ještě bude zajímavé, jak se odsáď budu vyhrabávat. No, natěžím si hlínu. Z toho se ven nějak dostanu. Mám 12 hlíny. Ježiš, buk. Bude noc za chvíli, ještě, že mám tu postel. Co to bylo? Aha, došlo mi jídlo. Super, no ještě, že mám tam jabko.
ale takže si dám vypálovat tohle. No. Jabko. Ale vypálí, no to stačí. No. Dáme rpec písek. No, vlastně ne. Dáme, chybí uhlí. Budeme muset začít pálit dřevo. No, tak by se spát, jestli se to nebude pořád sekat. Dobrý. Tak, super. Tamhle hoří zombík. Dobrý. Už máme. Tak si jeden dáme, Enderman. No, zatím si z něho nebudu dělat nepřítele. Hodlám to ty bydlet dlouho totiž. Tak. Dobrý. Kde si udělám dveře? No. Asi tam, jak se teká ta pec. A tak. Doufám, že se vám moje video ze začátku líbí. No, nejenom ze začátku, pořád, že se vám budou líbit. Není to tolik srandy, já vím. Ale to by se zlepšilo. Nebojte. Jsem za celý den totiž dnes dost nadřenej, takže dneska moc do smíchu není. A opět tohle video je pořád z jednoho dne, takže dnes jsem už natočil 3 videa. Možná natočím ještě jedno, ale to už asi ne sám. Asi bych natočil ještě s Nightmarem, pokud už dotočil ten svůj 2hodinový díl. Nevím na tom, nebo hodinový, já nevím. Hodinový, jo. Říkám. Tak se na to určitě podívejte, jestli už to tam dal. Nemá moc zkušeností s let's play, stejně jako já, ale má to takový trochu veselější, než já bych řekl, ale zase tak moc ne. Podle toho, s kým to jestli to má sám, tak jo. Ale pokud točí s někým jiným než se mnou, tak se na to ani nedívejte. Já to nechám na vás samozřejmě, na co se chcete dívat a na co ne. Ale tak. Když mě poslechnete, budu jenom rádi. Třeba by ne. No teď dám si tabulky. Ježíš, ten bůk mě štve. Co to buguje? Tak. Ještě jedno. Tohle vyšlo, tak. Ještě jedno, tak. Nejde. Nevadí, skočím dolů. Ach jo, proč se to tak musí sekat?
Mě štve. Myslím, že budu natáčet pouze s Nightmarem multiplayery a když bude někdo chtít natáčet se mnou, tak napište do komentářů, ale nevím, jestli někdo bude chtít, to je už na vás. Samozřejmě potom možná budu ještě natáčet s let's playerem Bruno 454. To je můj vlastně spolužák. No, ten už má trochu víc zkušeností s let's play, točí díl než já teda. Já jsem začal teď. On točí už delší dobu prostě, ještě k tomu s ním spolupracuje jeho kámoš, který má s Minecraftem obrovské zkušenosti. Takže tohle bychom měli. A já se s vámi už tedy rozloučím, takže v příštím díle čau.